Vítáme vás v pražském kontaktním centru magistrátu hlavního města Prahy. Dovolujeme si vás upozornit, že v zájmu zkvalitňování našich služeb může být hovor monitorován. No, já si to taky nahrávám. Dopravní podnik hlavního města Prahy, dobrý den. Dobrý den, prosím vás, můžu jenom dotaz? Ano, samozřejmě. Prosím vás, máte lítačku? No jistě, máme. Jo, tak jestli vám jako můžu poradit, tak na to je nejlepší Endiaron, anebo živočišné uhlí. Prosím. No, a to se pak zastaví ta lítačka. Naschledanou. Mám naschledanou. Rubejte s Rudou. Polední show nejhoršího komika všech dob. Každý den po 12. na Frekvenci 1.